Takže dobrý den, mám tu pro vás video, jak na rychlý a hezký drdol. Budeme k tomu potřebovat pipetky, 2 až 3 gumičky a na drdol gumičku. Buď tu takovouhle, nebo může to být vlastně i ta čelenka na vlasy, když ji takhle složíte. Ta může být taky, ale nejlepší jsou tyhle. Tak první si rozčešíme vlasy a zčešíme je do culíku. Omlouvám se, asi se to bude trochu sekat. Mám tak blbou webkameru, že to není možný. Mám totiž notebook a na těch webkamera vždycky hrozná. Takže uděláme si takhle vysoký. Uděláme si culík, zagumičkujeme, to byl takhle nahoře, teda bude to popestří. Pak si vezmeme gumičku na drdol a omotáme si to. Takže to bude vypadat takhle. Teďka přijde ta zábavná část, jsme si pro celou gumičku. Tyhle vlasy, co vám z toho vlastně vydou, nemusíte takhle normálně rozprostřít, neměla by tam být žádný takový místa. Snažit se to prostě zakryt. A protože to nejde, tak zagumičkovat. To se mi asi moc nepovedlo. A zbylý tyhle vlasy, co čouhá, si klidně můžete omotat. To už je jen na vaší fantazii. Můžete připravit pipetkou, sponkou, anebo právě zbývající gumičkou, pokud to omotáváte kolem toho drdolu. Můžete i ozdobnou gumičkou, jako například takováhle. Poté si můžete dát čelenku, aby to vypadalo lépe. A výsledek je hotový. Takovýhle drdol mi se teda moc nepovedl, to se vám omlouvám, spěchala jsem. No a pište do komentářů, na jaké téma byste chtěli účast příště. Tak ahoj.